Tak Davide, poslední zápas tohohle roku, porazili jste Vítkovice vysoko 4-0, nejvyšší vítězství v sezóně. To bude velká radost v kabině asi. Jo, tak byl to hlavně poslední zápas, chtěli jsme to zvládnout před tou pauzou, aby jsme se dostali přes těch 20 bodů, měli jsme vlastně pohodu v kabině. A od začátku jsme si zatím šli a myslím si, že bez debat jakoby jsme vyhráli zasloužení. Čekali jste ten zápas, řeknu takhle, jednoduchý, nebo na jakého soupeře jste se chystali vůbec? Tak my jsme věděli, že Vítkovicím ty poslední zápasy nevyšly, ale zároveň jsme se na to nějak neupínali, upínali jsme se na svoji hru, aby jsme vlastně svoji hrou přehráli a to si myslím, že se nám povedlo, takže tím to bylo. Nevkrádala se vám trochu nervozita na kopačky, když jste v prvním poločase neproměnili tolik vyložených šancí? Tak my už jsme vlastně v tu chvíli vedli 1-0, takže nervozita ani ne, ale určitě jsme chtěli dát ten druhý gol dřív, než se nám vlastně povedlo, protože jsme byli klidnější, ale myslím si, že nervózní jsme z toho nebyli, protože jsme viděli, že ty šance přichází jedna za druhou a že dřív nebo později to proměníme. Jak bys si zhodnotil svoje podzimní účinkování tady v Sokolově? Tak já jsem tady spokojený, začátek se nám nepovedl, týmově ani si myslím je moc, takže ale jinak jsem tady spokojený, chybí mi akorát góly, ale herně se cítím dobře, snažím se vytvářet šance a věřím, že i ty góly přijdou.